přijíždíme k hotelu Thermal. Premiéra za 15 minut. Producenti Ivo Krátký, producent Petr Koza a společně s nimi herec Michal Kavalčík, Ruda z Ostravy v Karlových Varech. Tak to je úžasné setkání, ano. Tři hosté na červeném koberci, tři herecké ikony toto učinili, že přišli bezprostředně do blízkosti publika, aby v loňském roce John Travolta, letos Mel Gibson a tím předtím Ruda z Ostravy, dámy a pánové, Michal Kavalčík, fantastická atmosféra a všimněte si jeho účesu, myslím si, že to si zaslouží váš veliký potles. Ta 49 je tam zcela evidentní. Michale, dobrá vychytávka pro dnešní odpoledne.